Srdečně zdravím všechny vás, kteří jste u televizních obrazovek. Udělali jste si čas v tom velkém zhonu a neklidné době k duchovnímu stišení, které jsem nazval Vyšla hvězda. Pozorujete rádi hvězdy na obloze? Všimli jste si, že některé hvězdy svítí jasněji než jiné? Někdy se může zdát, že hvězdy blikají. Nejjasnější hvězda noční oblohy je Sirius. Immanuel Kant, známý německý filozof, prohlásil: obdivuji dvě věci. Hvězdné nebe nade mnou a mravní zákon ve mně. Hvězdné nebe je opravdu fascinující. Mnoho lidí se zabývá zkoumáním nebeských těles. Připomenu vám jeden příběh, který je zmíněn v Bibli. Důležitou roli zde hraje právě hvězda. V jedné daleké zemi žili lidé, kteří se zabývali vědeckým zkoumáním různých dokumentů a také pozorováním nebeských těles. Těmto lidem se do ruky dostaly staré židovské spisy, ve kterých byla předpověď, že se narodí nový židovský král. Zaujalo je to natolik, že chtěli vědět, jestli je předpověď pravdivá. Při zkoumání staré židovské literatury přišli k závěru, že by se předpověď měla naplnit v tomto čase. Jejich bádání bylo najednou přerušeno něčím zvláštním. Na noční obloze se objevila hvězda. Nebeský úkaz. Zářivou hvězdu si spojili s proroctvím týkajícím se narození židovského krále. Pro tyto vědce to bylo tak pozoruhodné, že se spolu domluvili a vydali se na cestu. Nechali se vést jasnou hvězdou. Biblický text zaznamenává tuto událost takto. Když se narodil Ježíš v judském Betlémě za dnu krále Heroda, hle, mudrci od východu se objevili v Jeruzalémě a ptali se, kde je ten právě narozený král Židů? Viděli jsme na východě jeho hvězdu a přišli jsme se mu poklonit. Biblická zpráva nezaznamenává, kolik mužů hledalo právě narozeného židovského krále. Tradice říká, že byli tři. Přirozené je, že se smí přeptat do královského paláce, protože to je důstojné místo pro narození krále. V té době Židům vládl král Herodes. Řeč vzdělanců z východu jej velmi znepokojila a tak vyzvídal. Tehdy Herodes tajně povolal mudrce a podrobně se jich vyptal na čas, kdy se hvězda ukázala. Potom je poslal do Betléma a řekl: jděte a pátrejte důkladně po tom dítěti. A jakmile je naleznete, oznamte mi, abych se mu i já šel poklonit. Oni krále vyslechli a dali se na cestu. A hle, hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Když spatřili hvězdu, zaradovali se velikou radostí. Muži se setkali s právě narozeným Ježíšem, o kterém se zmiňovalo starozákonní proroctví. Králi se poklonili a dary, které měli připravené, předali. Narodil se Mesiáš. Až půjdete večer ven a zadíváte se na hvězdy, vzpomeňte si na příběh, kdy vyšla zvláštní hvězda, která předznamenala narození Mesiáše. Udělejte si čas. Na chvíli se zastavte. Přemýšlejte o tom, proč se Mesiáš narodil. Nalistujte v Bibli místa, kde se dozvíte víc a třeba prožijete podobnou radost jako delegace z východu. Najít Mesiáše a uvěřit v něj je důležité pro náš život. Ať je váš život naplněn pokojem a radostí.